korporáty. Na vyhlášení jsme nečekali takový úspěch, který nás čekal, a v podstatě náš orchestr se stal laureátem pochodové soutěže. Když vezmeme v úvahu, že jsme porazili v úvozovkách i profesionální hudbu polské armády, tak je to obrovský úspěch pro naše děti. 15. května pořádáme od 18 hodin absolventský koncert našich dvou žáků z klarinetové třídy pana Petra Staňka. Jedná se o koncert Jana Štourala a Martina Slance. O den později, to je 16. května, bude probíhat od 8 hodin do 12 prohlídka naší školy, kde uspořádáme výstavu o současnosti a historii uměleckého školství v Vimperku. Odpoledne 16. května se uskuteční od 15 hodin slavnostní koncert našich žáků všech oborů v sále Městského kulturního střediska v Vimperku. A večer pak proběhne slavnostní večer pro bývalé žáky, učitele a pro pozvané hosty. Chtěl bych předeslat, že k tomuto výročí, k našemu 60-letému výročí, jsme vydali pamětní almanach. Pak jsme vydali také profilové CD žáků naší školy. Tyto obě dvě věci plus CDčko dechového orchestru a kalendáře budou zakoupení tento den jak ve škole, tak v Městském kulturním středisku, a opravdu všechny věci budou zakoupení za symbolickou cenu 30 korun. Další akcí bude třetí absolventský koncert našich žáků, takzvaný společný absolventský koncert. Ten se uskuteční 21. května v sále naší školy od 18 hodin. 22. května se uskuteční další absolventský koncert, tentokrát je opět žáci klarinetové třídy Petra Staňka, respektive žákyně Hana Bernardová a Alena Janoutová. A v sobotu 23. května pořádáme od 15 hodin koncert našich bývalých žáků, bývalých absolventů v Městském kulturním středisku. Rád bych připomněl nebo nastínil program, protože se bude konat, tento koncert bude opravdu ojedinělý. Na koncertě se představí například hráč na Lesní roh Jan Doležal. V současné době je studentem Akademie muzických umění v Praze, členem orchestru Státní opery Praha, Pražské komorní filharmonie a různých jiných profesionálních orchestrů. Ten se představí s mozartovskou skladbou spolu se Smithovým kvartetem, složeným opět z profesionálních hudebníků. Další účinkující bude slečna Jaroslava Tajanovská, která zahraje na hoboj. Jaroslava Tajanovská vystudovala Janáčkovu akademii muzických umění v Brně a v současnosti působí jako hobojistka Pražské komorní filharmonie. Dále se představí Karel Škopek na tubu, který studuje na vysoké škole v Německu. Dále se také představí pan Miloš Matějka, mimochodem je to syn pana Matějky, který založil první vimperskou dechovku. Tento bývalý absolvent vystudoval konzervatoř v Plzni a nyní působí jako učitel a zástupce ředitele základní umělecké školy ve Stříbře. Ten se představí ve hře na altový saxofon. Po tomto koncertě se uskuteční od 19 hodin také v sále Městského kulturního střediska takové posezení, přátelské popovídání, kde budou promítnuty fotografie z historie školy a bude nastíněna a v podstatě bude taková debata a zazpomínání na historii školy pro všechny občany, bývalé žáky, učitele a tak dále. Japonský dobrodružný film Sedm samurajů bude promítán v úterý 12. května od 20 hodin. Příběh se odehrává v 16. století během občanských válek. Vesničané si na ochranu před loupeživými labky najmou nezaměstnané samuraje a díky jejich pomoci dokážou svou vesnici uchránit. V jedné z vedlejších linií filmu se objevuje motiv milostného vzplanutí mezi vesnickou dívkou a mladým samurajem. Navzdory zklamání a únavě nepohrdají samurajové životem, váží si ho, ale nebojí se ho v nouzi nasadit. Teprve smrt vtiskne jejich životu konečný význam.
Ve středu 13. května bude od 20 hodin promítáno české drama Proměny. Čtyři lidé, kteří spolu nemají nic společného. Žena úspěšného muže, které chybí ke štěstí jediné, dítě. Pro jeho získání je schopna udělat téměř cokoliv. Sportovní trenér zasvětil svůj život atletice, nyní je za Zenitem a má čas zjistit, co všechno promeškal. Stará žena žije sama ve velkém prázdném domě, bez lidského kontaktu, který hledá ve vyšších sférách. A konečně mladá matka se dvěma dětmi. Malý plat a drsný život jí nehrají příliš do karet. Bojuje a zápasí, ale možná musí přijít moment, kdy všechno vzdá. Všechny reportáže dnešního vysílání jsou již vyčerpány. Děkuji vám za pozornost při jejich sledování a těším se na vás při dalším vysílání televizního studia Epigon.